Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Za písničkou na Hodonínsko. Vítám vás na startu dalšího výletu. Tentokrát jsme na nádraží ve Velkých Bílovicích. Žádné lyže, žádné běžky, vyrážíme po svých pěšky. 16-kilometrovou trasu z Velkých Bílovic do Hodonína můžete ujet také na kole. Vydáváme se totiž po cyklostezce. Půjdeme přes Moravský Žižkov, Prušánky, Josefov, Dolní Bojanovice. Začneme prohlídkou sklípků ve Velkých Bílovicích. Bílovicích si udělali novou vinařskou naučnou stezku. Je tady totiž dohromady 680 soukromých sklepů, které dotvářejí vinařský kolorit zdejší malebné krajiny. To je, myslím, jasně vidět. Tak jdeme dál. Nejstarší sklípky najdete na starých Belegradech. Vinaři tu uličky pojmenovali podle jednotlivých odrůd vína. Portugalová, Neuburgová nebo třeba Rieslingová. Dobrý den, paní starostko. Dobrý den, zdravím vás a vítám ve Velkých Bílovicích, co se pohledáváte. No, udělala jsem si zimní výlet, byla jsem tady za bobulemi, no a tady toto jsem ještě neznala, skoro bych tady zabloudila. Není možné, jak vidíte, tady jsou popsány jednotlivé uličky, sklepní a navíc Velké Bílovice vydalo v rámci nové cyklostezky novou turistickou mapu, takže podle této mapy je dobré se orientovat. Co na ní všechno vidím vlastně teď? Na této nové mapě vidíte novou trasu cyklostezky, která je vyznačena zeleně, součást velkopavlovické stezky, která částečně kopíruje tuto stezku. A pak na něm můžete vidět veškeré vybavení nové cyklostezky, které je sestává z 10 nových zastávek a dalšího mobiliáře, které je pro turisty jakýmsi odpočinkovým místem. Co kdybych chtěla ochutnat velkobílovické víno? Co musím pro to udělat teďka v zimě? Velkobílovické víno buď se najdete přes internetovou adresu velkebilovice.cz nebo velkebilovice.com. Můžete si zavolat na Velkobílovické informační centrum do vinotéky, kde vám teda poradí, kde vám dají tipy a nebo kde vám dají nějaké reference, které vinaři že by vám doporučili. No, já jsem dopředu tentokrát nevolala, ale pojďte mě pomoct třeba někoho najít. Jsme tady. Beru ti turistku, můžeme dát. Dobrý den, Anička, těší mě. Já bych chtěla ochutnat velkobílovické vínko, ale nevolala jsem, tak nevím, jestli nás pustíte. Pokud jsme tady, je otevřeno. Typická odrůda tady ve Velkých Bílovicích je odrůda velklínské zelené. Tohle víno je ze starých vinic a tady typický velklíny tady v těch Velkých Bílovicích jsou kořenitý a jsou takový hodně voděplný. Velkobílovičtí často dveře svých sklípků otevírají také turistům. V březnu tu můžete navštívit putování ze sklepa do sklepa, o měsíc později je tu vinařská výstava a v létě a na podzim není o posezení se sklenkou už vůbec nouze. Teď půjdeme zhruba 2 kilometry po obecní silnici kolem Vinohradů. Naší další zastávkou bude Moravský Žižkov. Moravský Žižkov je proslavený tím, že tady se pěstuje hodně folklor. Mají tady vyhlášenou žižkovskou chasu a taky dětský soubor Žižkoviánek. No a když pěstují kulturu, tak to musí dělat jedině v kulturním domě. A tam to asi bude, tam už to nějak hraje. Tak
No výborně, tak mě to ukažte. Kasenku! Verbuňk bys měla ještě trénovat. Ještě, že to je čistě chlapská záležitost. Z Moravského Vyškova se po Verbuňku podíváme až do Prušánek. Je to pořád rovně a tam se opět budeme věnovat vínu. Ještě než si zajdete k Bůdám něco okoštovat, stavte se u kostela svatého Izidora z konce 18. století. A odtud po šipkách rovnou na Dolní Nechory. Tak podle světových stran se my teď musíme vydat na sever. Takže podle sluníčka. Takže podle citu. Prušánky se nemají za co stydět. Jsou tady 400 soukromých sklepů. Místní si je navíc hýčkají a snaží se je vyzdobit přesně podle tradice. Co pak tady obdivujete? Dobrý den, no mě to tady zaujalo. Já jsem se dívala na ty obrázky. To nejsou obrázky, to jsou ornamenty jedny z původních z Prušánek. Nejstarší sklep je z roku 1612. Půjdeme se podívat, já vám to tady ukážu. A jaký byste dal tip, které víno tady určitě v Prušánkách ochutnat? Čemu se daří, tak milé Thurgau, Riesling Grýnský a z červeného portugalské modré. Majitelé bývají u svých sklepů hlavně odpoledne po práci. Vinaření mají totiž většinou jako hobby. I tak se ale nebojte zaťukat. Dobré, hospodáře. Můžeme se k vám podívat? Ale tak já nemám uklízené. Já vezmu vám Zweigel Trébe. Ten Zweigel, to je jako co za víno přesně? No tak to je červené vynikající vínečko. Je to úrodná odrůda, spolehlivá, nezmrzné, takže zaplať pán Bože, ju tady máme. Zweiglíček já taky rád. Jakou má barvu, plnou chuť. Dneska ale máme ještě velké plány. Pokračujeme na Josefov. Hned na začátku Josefova můžete vidět sochu svaté Anny. Nazdar Ani, Ani zdraví Ani. No ale proč jsme se tady zastavili? Protože pod ní by se měl ukrývat poklad. Takže šahám do bezedného baťůvku vojenskou lopatku. Dobrý den, co nám to tady pácháte? Z moci úřední se táží, co se to tady děje? No já tady hledám poklad. Tak to už se vám asi nepodaří, to už se stalo. Jak to, já jsem na to spolíhala. 1760, Jiří Straka. A co tam teda přesně bylo?
Údajně povídá se, že to byl hrnec se zlaťáky, takže pan Straka zbohatl a postavil nám tady takovou krásnou sochu barokní. Když vám tady postavil sochu, tak nenechal vám tady nějakého šikovného syna, prasina, praprasina, praprasina? Máme jich plnou dědinu, stačí přijít se podívat a rozlidnout. Dolní Benešce jsou tímto směrem, je to 1,5 km, pojedete celou obcí, dobře se dívejte. No tak tu lopatku rychle schovám, dobře se dívat budu, to bych to byl čert, abych nějakýho Straku nepotkal. A třeba pak přiletí čáp nebo vrána. V Dolních Bojanovicích můžeme v pátrání po folkloru pokračovat. Stojí tady totiž nádherná slovácká chalupa, do které se můžete podívat každou neděli. Jsem úplně překvapená, protože v muzeích jsem už byla v několika, ale takhle dochovanou věc. Tady snad musíte bydlet vy. No ráda bych, ale nejde to. Je to domeček stařečka Vymyslického. Tady žil a pracoval náš lidový řezbář, František Vymyslický, který vyřezal až 27 křížů. U nás jenom v Benovcích jsou dochovány tři jako takové vzácné, opravdu kulturní památky. A když se tady podíváte, tak jsme chtěli zachovat tu jeho dobu a jeho život tady. Ne, aby to bylo muzeum nebo skanzen, ale prostě, aby to byla chalupa, která dýchá tím životem a tím slováckým děním, protože tady lidé žili, pracovali a opravdu se tady aj rádi měli. To opravdu musím potvrdit, protože tady je to fakt jak pohádková kulisa. Provedla byste mě? Prosím, pojďte se podívat. V chaloupce najdete parádní izbu, dvě další místnosti, výmínek, kuchyň a dílnu. Muzejní spolek mění v průběhu roku obrazy na zdech, výzdobu i tradiční kroje. To je děvčica, vlastně oblečená pašankově. Což je zvláštností, je ten šátek. Ten se nosívá, to nosívali jednak mladé ženy, anebo svobodná děvčata k plnému kroji. No a šuhaja, toho vidíte i s tím typickým soturkem, jak to patří, protože v tom vždycky si nosívali to svoje vínečko. Tak v tomhle tom teda umývat nádobí, to si vůbec už nedovedu představit. Toto jsme chtěli udělat takovou ukázku i jak se žilo v těch 50. letech. Toto my jsme chodívali ke stařence, taky to tak měli. A taky jsme tomu umývali. A věříte, že to bylo úplně v pohodě? Tato komůrka, to je dětský pokojíček, že když je to tak malé? Dětský pokojíček tehdy nebýval, oni žili všichni dohromady, tady to byla spíš taková výminka. A nebo třeba pro děvečku, tak to chodívali stařečci. To je typické zimní oblečení, že chodívali té hastrigánci, čepicí, v kožuchu. To musela být doba. Práci ale měli všichni od rána do večera. Ani, necháš to? Mazej k bůdám. I Dolní Bojanovice samozřejmě patří mezi vinařské vesničky, ale co je důležité, že tady se také pěstuje muzika. A zrovna tady, pod budou, asi někdo cvičí. Teda pánové, to snad je v Bojanovicích každý muzikant takový? Tak je jich hodně, nebo většina, ale odvívá se to od tradice z duchovní hudby, kdy se tady už muzicírovalo i v minulém století. A jak je možné, že tady je tolik kapel, o kterých jsem slyšela? Tak je to především zásluhou pana učitele Janečka a dalších pedagogů, kteří tady založili hudební kurz v roce 1958. To, co jste hráli, to bylo úplně nádherné, ale povězte mi, co to vlastně bylo. Bylo to písnička lidová, Smutný večer bez měsíčka, a napsali vlastně, nebo zlidovila Fanoš Mikulecký. Kdybyste měli zhrnout, kde se tady hlavně v Bojanovicích hrává, jaké jsou ty největší slavnosti? Tak hlavně hody. K
pořádné muzice si samozřejmě trošku s Bojanovskými zavdáte. A pokud vám zbydou síly, tak se vydejte do Hodonínské galerie. Tu si na začátku minulého století postavili moravští umělci. A spolu s Brnem a Znojmem tvoří trojúhelník výtvarného umění v kraji. Najdete tu i krásné obrazy Slovácka slavného jihomoraváka Joži Úprky. No to je nádhera. Co to je za plátno? Povězte mi. No je to právě dílo Joži Úprky, jeho největší obraz snad, aspoň který známe. A obraz, který se věnuje slavnosti, lidové slavnosti s názvem Jízda králu, která se provozuje už dlouhá léta ve Vlčnově. Speciálně pro ten obraz musel si nechat postavit speciálně nějakou kůlnu nebo ateliér, kde ho mohl malovat. Samozřejmě jsou s tím spojeny různé příběhy, různé vzpomínky tehdejších malých dětí, dnes už starých lidí, kteří vzpomínají na to, jak je maloval. Následují tady obrazy od Stanislava Volka, malíře, kterého známe jako malíře třeba zvěře, Líšky Bystroušky. Prakticky byl takovým inspirátorem k Těstnu Hlídkovi k napsání Líšky Bystroušky. No a před námi je další z významných autorů spolku svům, a to je Alois Kalvoda. Autor, který právě proslul svými břízami, svými lesními zátišími, ale taky svojí malířskou školou, kde celá řada výtvarníků našla to zaujetí pro výtvarné umění. Motka, vám děkuju za krátkou prohlídku. Mě už za chvilku pojede vlak, takže děkuju a určitě se semka vrátím ještě v létě, protože tady máte rozhodně co nabídnout. To je pravda. Do roka pořádá galerie v Hodoníně 10 až 15 výstav a kochat se tu můžete vším od moderního umění až po fotografii. Hodonínské nádraží, tady bohužel končí naše dnešní putování, a tak si zopakujeme, co jsme spolu dneska zažili. Začínali jsme ve Velkých Bílovicích, kde jsme navštívili naučnou stezku. Poté Moravský Žižkov, tam nám kluci zatančili Verbuňk. Potom Prušánky, nádherná sklepní oblast Nechory. A dále potom Josefov, tam jsme hledali poklad pod svatou Anou. A dále Bojanovice, Slovácká chalupa a Dechovka. Na závěr Hodonína, úplně úžasná galerie. Teď už musíme domů, ale skoro bych tady zůstala. Mějte se. Tož ahojte. Kam jedeš?